Hezký den, studenti. V dnešní hodině bychom se věnovali wireframeu. Wireframe webových aplikací je vlastně vizuální náčrt nebo schéma rozložení uživatelského rozhraní, toho UIka, které ukazuje základní strukturu a uspořádání prvků na stránce ještě před samotným návrhem grafiky nebo programováním. A ty klíčové vlastnosti toho wireframeu jsou základní struktura, ukazuje nějaké rozmístění hlavních prvků, to znamená nějakých menu, tlačítek, textových polí, obrázků, formulářů. Je to většinou bez grafických detailů, obvykle se kreslí v jednoduchých černobílých čarách bez barev, stylu nebo obrázků. Další klíčovou vlastností je zaměření na UX, to znamená User Experience, pomáhá definovat nějaký uživatelský toky, tedy jak se bude uživatel pohybovat mezi jednotlivými stránkami a jak budou fungovat interakce. Další klíčovou vlastností toho wireframeu je jednoduchost a rychlost úprav. Lze rychle upravovat na základě zpětné vazby, třeba od nějakého zákazníka, což šetří čas při vývoji. Pro návrh těch wireframeů existuje velké množství aplikací. My se blíže podíváme na dvě aplikace. První je Mockflow. Zkusíme si do něj zaregistrovat, ukázat si, jak by šel udělat wireframe toho našeho Instagramu. A druhý nástroj je Figma a do té se pustíme následně. Nejdříve se podíváme na nástroj Mockflow, který nám umožňuje vytvářet právě ty wireframey. Udělal jsem si už registraci a ten vývoj těch aplikací funguje tím způsobem, že vy si vyvíjíte nějakou aplikaci a máte nějakou myšlenku a vy si tu myšlenku napíšete někam na papír a vymyslíte si, co by ta vaše aplikace měla umět. Na základě těchto věcí vy si potom vytvoříte nějaký wireframe, to znamená nějaký drátěný model, který je vlastně bez designu a vy si tam rozmyslíte základní funkcionalitu. Co budete na jednotlivých stránkách mít a nebrzdíte se tím designem. Vytvoříme si v tom Mockflow nový projekt, zvolíme Create Blank Wireframe a vidíme před sebou designerské plátno, a do kterého si můžeme přidávat různé elementy, stránky, obrázky nebo ikony. A my začneme u těch elementů. Pokud si tady nahoře kliknete na Change UI Pack, tak si tady můžete vybrat z nějakých packů, které vám ta aplikace již nabízí. My si můžeme použít ručně kreslené elementy, takže zvolíme tady ty Sketchy Handdraw UI a dáme si tam vyhledat iPhone a vložíme si frame pro ten iPhone. Budeme vytvářet 3 stránky, takže si tam vložíme 3 ty framey iPhoneu. Ta základní verze Mockflow umožňuje přidat 3 page, 3 stránky, které si může samozřejmě nějak pojmenovat, měnit jejich velikost, barvu, pozadí. Pokud dvakrát si kliknu na tu page, tak vidíte, můžu editovat jméno a můžu editovat i velikost té stránky, výšku, šířku a můžeme měnit i barvu pozadí. A my si teď vyzkoušíme vytvořit 3 stránky Instagramu, které máme nasdílené na Notion, abychom si vyzkoušeli, jak ten program funguje. Tak začneme tady tohletou stránkou sign upu. Tak se do toho pustíme. Tu šipku doleva vytvoříme asi pomocí ikony.
Tak, tady je. A na stránce máme určitě, tam jsou nějaký nápisy. Tak, to uděláme pomocí labelu. Takže půjdeme do elementů. Zkusíme vyhledat label. Vidíte, že v levé části můžeme si měnit velikost písma, po případě si to můžeme nastavit jako nějaký nadpis. Tak, vložíme si tam ještě pod to jeden label. Umenšíme trošku písmo. Tohle to můžeme dát tučně. Takže máme vložený druhý label. Tak, když se podíváme na tu předlohu, vidíte, že to je nějaký input a dvě tlačítka. Tak si tam zkusíme vložit input a tlačítko. Tak a dva buttony. Tak, tímhle způsobem si vytvoříme všechny tři obrazovky, které máme jako předlohy, to znamená sign up, login a nějaké posty nebo homepage. Tak, mám vytvořeny všechny tři stránky toho Instagramu. Použil jsem tam teda labely, použil jsem tam inputy, tlačítka a nějaké ikony. Použil jsem tam taky obrázky. A už jsme si říkali, že ten MacFlow umožňuje vytvořit pouze 3 stránky. Tak si zkusíme pro každou tu obrazovku vytvořit vlastní stránku. Abych si mohl tady tu první skopírovat. A ještě jednou. Stránky si přejmenujeme. První stránku nazveme Sign Up. Druhou stránku si nazveme Login. A třetí stránku
Třetí stránku si nazveme homepage. Tak, vždycky na té jedné konkrétní stránce si nechám pouze ten návrh, který s tou stránkou souvisí, takže tady si nechám pouze ten sign up, ty ostatní dvě vymažu. Ještě si tu stránku dám do prostředka. Tak, druhá stránka bude s loginem. Takže nechám pouze login. A třetí stránka homepage nechám stránku homepage. Tak a když půjdeme na stránku loginu a kliknu na tlačítko Create New Account, tak v levé části vidíte, že tady mám tlačítko Flow Mode a pokud kliknu na to tlačítko Flow Mode a zadám nějakou interakci, přidám po kliknutí tlačítka myši na tohleto tlačítko, že chci jít na stránku Sign Up a dám vytvořit link, tak potom, když půjdu do View, tak by mě měl tento link fungovat. Tak kliknu na Create New Account a měl bych se dostat na stránku Sign Upu. Takže vidíte, že mi tady ten link funguje a že je možný tam přidat nějakou částečnou funkčnost nebo interakci a ten konkrétní zákazník si potom to může proklikat a trošku si tu aplikaci vyzkoušet. Tak, to by byly úplné základy práce v tom Macflow a teď se budeme podívat na Figmu. Tak, něco podobného, jako jsme dělali v tom Macflow, si teď uděláme ve druhém nástroji, v té Figmě. Figma patří k nejpokročilejším designerským nástrojům, co jsou na trhu a designují se v ní i velké weby, jako třeba Uber nebo Airbnb. Tak, já jsem se zaregistroval a vytvoříme si nový design. Ta Figma je trošku podobná Bablu, nebo umožňuje nastavování sloupců, nastavování gapů mezi prvky a tak dále, to si ukážeme. V levé části tady vidíte strukturu jednotlivých pagí. Pokud máme nějaký menší projekt, tak je možný klidně všechny ty návrhy nebo ten wireframe vytvořit na jedné page. My si vytvoříme nový frame a můžeme si tady nadefinovat výšku, šířku, a nebo si můžeme vybrat frame přímo pro nějaký mobil, tak můžeme zvolit třeba iPhone 16. Tak, vytvoříme si opět 3 framey pro ty naše 3 obrazovky. A pokud teď do toho frameu vložím nějaký text, takže vložíme nějaký text do toho frameu. Tak, já ho teďka můžu přesouvat kamkoliv. A tady ten frame má
nějaké souřadnice XY podle toho, kde se na tom frameu nachází. A když si klikneme zpátky na ten základní frame, a v pravé části v sekci Layout máme možnost, nebo zvolíme možnost Use Auto Layout, to je tady ta ikonka, Use Auto Layout, tak potom můžu ty prvky zarovnávat do sloupců nebo do řádků. Je to hodně podobné jako v tom Bablu. Můžu si tam měnit padding, můžu si měnit gap a můžu si měnit i zarovnání prvků do středu, doleva, doprava, nahoru, dolů. Tak, my si tam můžeme vložit třeba 3 ty texty a změnit si to zarovnání. Takže vidíte, že teď mám zarovnání do sloupce, můžu změnit třeba na zarovnání do řádku, můžu si nastavit nějaký gap, třeba 30 pixelů, zarovnání nahoru, doleva, doprava, můžu si nastavit nějaký padding, takže je to hodně podobné jako v tom Bablu. Tak, změníme to zarovnání do sloupce, nastavíme si gap třeba 20 pixelů a v druhém frameu si nastavíme zarovnání do řádku. A dáme si tam zase 3 texty. Změníme si padding. A dáme zarovnání nahoru. A další důležitá věc, pokud já tam mám nějaké 3 prvky a jsem nastavení row, to znamená řádku, to znamená v podstatě horizontal layout, tak si mohu dát auto gap. A vidíte, že ten text se mi automaticky rozměstil po celé stránce nebo po celé té obrazovce. A pokud bychom přidali ještě jeden prvek, ještě jeden textový element, tak vidíte, že se mi to automaticky přepočítá a přenastaví mezera mezi jednotlivými prvky. K tomu přepočtu dojde i pokud já změním velikost toho frameu. Vidíte, že k tomu přepočítávání dochází automaticky. To znamená, že mohou designovat i responsivní design. Teď se pokusíme udělat naši první obrazovku toho Instagramu a nastavíme si, nebo už máme nastaveno zarovnání do sloupce a vytvoříme si nějaký nadpis a podnadpis. Takže určitě si zvětšíme velikost písma, přepíšeme.
Tak. Teď vidíte, že pokud potřebujeme udělat víceřádkový text, jako v tomto případě, tak musíme přepnout content na fill container. To je tady a dojde k automatickému zalomení s šířkou toho frameu. Tak ještě si možná trošku zvětšíme písmo. Tak a teď si vyzkoušíme vytvoření inputu pro e-mail. Takže ten text připíšeme na e-mail. Zvětšíme ho. A dáme právě tlačítko na ten e-mail nebo ten textový element a dáme nebo potvrdíme možnost add auto layout. Tím se mi automaticky tenhle ten element uzavře do grupy a automaticky se mi tvoří auto layout, který můžu potom přepnout na kolumn nebo row. A tím jsem si vlastně stejně jako v Bablu vytvořil grupu, tady jsem tomu říká frame. A ten já můžu nějak nastylovat, můžu mu nastavit nějaký paddingy, třeba 10 pixelů, zleva zprava, 10 pixelů ze zvrcha ze spoda. Pokud bych chtěl nastavovat zvlášť ty paddingy zleva nebo zprava ze zvrcha nebo z dola, tak můžu přes tuto ikonku. Tak, ten frame můžu si taky pojmenovat, takže my si to nazveme jako input email. A půjdeme zase do té pravé části, do sekce design. A pokud si tomu inputu nastavit nějakou barvu, tak mě zajímá položka fill. Takže můžu nastavit barvu. A zároveň tady je možné nastavit i radius. A dáme třeba 20. A můžeme taky nastavit ohraničení pomocí stroke. Takže možné nastavit jak barvu, tak šířku čáry. Podobně, jako jsem vytvářel input pro e-mail, jsem vytvořil i grupy pro tlačítka, tyto dvě. Vždycky jsem použil add auto layout pro vytvoření nové grupy a u těch elementů jsem teda měnil zaoblení, měnil jsem pozadí, měnil jsem zarovnání prvků. Tak, tímto způsobem jsme vytvořili všechny 3 stránky toho Instagramu a úplně na závěr ještě existují stránky, kde se můžete nechat inspirovat při tvorbě nějaké aplikace. Příkladem je třeba Dribbble. Můžete si tady vyhledat nebo nechat se inspirovat, jak by mohla vypadat stránka třeba loginu. Tak, má tady spoustu návrhů, nápadů, takže můžete se nechat inspirovat při tvorbě aplikace, jak by třeba ten login nebo něco jiného mohlo vypadat. Ještě mě napadla jedna věc. Vidíte na té úvodní stránce, že ty 2 tlačítka jsou u sebe blíž, než je mezera mezi tlačítkem a e-mailem. Tak, to můžeme udělat tak, že vybereme si obě tady tyhle ty grupy a
použiji znovu Add Auto Layout, znovu je dám do vlastní grupy a teď já můžu měnit gap mezi těmito dvěmi prvky a já si tam můžu nastavit nějaké menší, třeba 10 pixelů a vidíte, teď už to vypadá hodně podobně, jak na tom Instagramu.